Čus, dneska jdeme jezdit enduro, jdeme dát nějaký výjezdy, uvidíme, co se poštěstí, dost tak se všichni tak 10krát rozmrdáme, tak nezapomeň koukat až do konce. Kurva! Dávej, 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 hej tam, vole. Ty pičo! Oh yeah, natáčíme. Dneska jdeme jezdit nějaký to durko. Jo, vyjedeme úplný hovno, s tím se musíte smířit. Jsme tady 3, ani jeden neumíme enduro. Tenhle, co nás vede, tak má motorku chvíli, ale už jezdí taky pěknou šponu. Tak uvidíme, co se poštěstí. Jinak, co říkáte na nový úhel kamery, mám to na bradě. Určitě napište komentář, co je lepší, jestli z boku helmy nebo takhle na držce. Oh yeah. Tyjo, dneska je teplo jak svině, takže se budeme asi potit, ale už by to chtělo něco jiného než ty záda, takže jsme se rozhodli, že půjdeme nějaký to enduro. Jinak všichni máme gumy úplně slítaný, fakt, že tam máme úplně kousek drapáku, takže aspoň se máme na co vymlouvat. No, tak tohle už je masivní výjezd. Na té kameře se to vůbec nezdá, to je prostě jasný. To sjeď. To je malý. To minule bylo asi větší, no. Určitě, ale tady budou lepší. Pojď to sjet. Jo, jsem si to chcípl, tak si dáme nějaký sjezdíky, ale docela výjezd to je, jo. Ty vole, nezdá se to, je to docela krpál. Ale je super, že tohle je část, kde jsou listnatý stromy, že tady není tolik větví, smrků a takový, nejsou tady vysázený malý smrčky. Jeď první. Yes. Já tam asi 2 neroztočím na takovou malou a nechci tady jezdit na pole. Tak ukáž, jak jede 3 kilo. Máš tam tablisy vzadu, nebo jak si to říká, vole? Newsy? Newsy tam máš, jo? Pěkně, vole. Jsi mě zaházel kameru. A jedu. Piči, jsem nevěděl, já jsem si vzal tu nejhorší cestu, ty vole. Kurva, prdele, vole. Kurva, ty jsi vyjel dál než já. To už nerozjedeš. Už nepůjde, musíš oznova, vole. Jo, přechcává se mě to. Já jsem trošku ladil karbec, takže si víte, jak to dopadlo. Jo, je tam. Ty vole, to je makačka jak svině. Pojďte! Vytáhnu mobil, tak máme trošku lepší úhel. Dávej, dávej. Gas, gas! Pěkně. Vyjel. Jako jde docela, vidíš, že je to krpál. Jen tak brnká do plynu na tom 3 kg. Ty vole, ale je to jako docela krpál, když se podíváte, ono to moc nejde vidět. Pěkně, hoši.
Co? No jezdím, vole. Já umím jenom záda. Ty vole. A hlavně se nám nesmějte v komentářích, že jezdíme na peču. My to víme. Ty vole, mě jak si nebrzdí brzdy. Ty vole. Jo, na první. Je teplo jako teplo, vole, na to. Jsem mě smál, že... Ale jo, vole. Pojedu za klutkama. Kurva, pařez. Dobrý, vole. Jsem se bál, že to tam neroztočím po tom pařezu. Nemá to jaksi spodek teď, ty vole. Hej, tak to je lepší básnička. Krásný český. Co? Krásný český. Yes. Ber 3 to jdem. No ty vole, ale tohle už je jinak masivní výjezd. Tady hezky bude takový jump. Tady se musíš trefit. A tady to rozpádím na 2 už. No ale jako takový sklon to není, ale je to čistší, takže tady můžeme rychlát. A nebo tohle je větší sklon. Ale posed. Můžeme si posedět. Kázatelná? Koho tam kázají? Dáme 2. Piči! Kurva! Prdele, do prdele! To se nedá potáčet jak 3 kilo! Drž hubu! Klasicky jsem si vybral nejlepší cestu. Ach jo. Dobrý. Tohle je sjezd. Vole, bacha, vole. Jseš down? Jseš down, vole, nebo proč to zahazuješ? Jsem jel dolů, vole. Se chytil až tamhle dole. Hej, já nevím tu drážku na ten jump. Nevím tu drážku na ten jump, jeď přede mnou. No já taky. Jsem našel vajce. Vajce? Já jsem tam normálně jel a najednou protože jsem objevil zajíc. Zajíc? Jsem slyšel vajce, vole. Já mám problém, že já jsem hodně slepej. A jak ještě mám tmavý brýle, tak v tomhle se vidím úplný hovno. Ale nechci jezdit bez brýlí, abych neoslepil úplně, že jo. Byl jump dobrý. Jo, myslel jsem, že ten karbec už bude lepší. Ale teď jak je teplo, jde tam méně vzduchu, tak se hodně přechcává. Já si s tím ještě budu muset pohrát. Ladil jsem to na jehli a na vzdušníku.
Ale jako jde to pěkně za plynem, ale takhle v tom endurku, jak to neumím vytočit, tak si to přichcává, jako přichcává. Jeď, draku. Takový jumpík menší. Ale fakt dejte do komentářů vědět, co se vám líbí víc, jestli tenhle pohled, prostě jak to vidím já, a nebo z boku helmy. Jestli vás to třeba nesede, jak je tam prostě ten bok helmy. Dejte vědět nějakou zpětnou vazbu do komentářů. A celkově dejte vědět zpětnou vazbu do komentářů prostě, jak se vám videjko vždycky líbilo. Já to mám nejradši si ty komentáře číst. Vy se nebojte a komentujte o 106. Hej, na té kameře prostě se to bude zdát úplně normální, ale fakt není. Aspoň pro nás. Jsme fakt plný lobotomové. A to enduro. Taková vyšlapaná cestička. Ty vole, pěkný. A jak se tam dostanem? Ty vole. Aspoň to přejedu teda. No a jeď, vole. A i tak já tohle jako... Ty vole, teď to je 90 stupňů. Já bych jako vysvětlil. Tak tohle je ten výjezd. Hej, pojď si jak to vypadá v tom videu. Tyjo, to je malinký, ale to je fakt obrovský. Jako já nevím, jak to ukázat, prostě pojďte, jak to stojí. To jsem asi moc nepomohl, ale hej, to je masivní jako. Ty vole. Je to jako fakt obrovský výjezd. Ty brďo. Řekněme, že to je kurva výjezd. Jakože fakt jakože výjezd. A z něj jsem solidně posranej, jelikož nemám moc skillu. Takže plán je takovej, to vyjet bokem a uvidí se. Ty pičo. Jako na té kameře to nejde vidět, ale to je sekunda. No. Ty pičo. Ty pičo, to nemůžu dát. No. To půjde, vole. Dávej. Ty vole, škoda. Hej, to je ale fakt výjezd jak svině. Ty pičoši. Dávej. A je tam, vole. Ty pičo! Dobrý, jdu ještě jednou. Let's go, Vaši, já to vyjel!
Tak teď to mě rozhodilo solidně. Jdu na to. Ty vole, tak asi nic. Ty vole, málo speedu. Ty vole, 3. pokus, teď to tam padne. Dejte like a odběr a bude to tam. Pojď! Jo, to dá, je tam, není. Možná? Nevidím přes prach. Je tam. Jo! Je tam. Ty vole, takovou radost mám. Poradil jsem mu, ať tam dá 2, to víc vytočí, tak jsem to jel já, ale jemu si to otevírá díl, takže jsem zvědavej. Dávej! Ty vole! Bacha! Ej, dobrý? Jo. Nebrzdí přední, vole. A prdel dozadu. Pust brzdu a rychle se pošuj dozadu a brzdí zadní a přední zároveň. Dělej! Jinak cípneš. No, co k tomuhle máme říct jako? Kurva, já mám ve chladičích strom, to nepůjde. Tak, pokusím se to po druhý vět. Poprvé se mi to nepodařilo, tak jdu na druhý try. Málo plynu. Jdu zkusit 3. pokus a pak už to asi balíme. Plyn! Drž ho! Drž! Kurva. Takže už jsme na konci videa, něco jsme pojezdili, tady s Ráďou jsme tenhle brutální výjezd věděli. Teď to jde asi vidět líp, že je to větší. Ondra se taky snažil, ale i tak mega dobrý. Jo, SX mu tady leží, zase spadl, no to je jedno. A určitě tady nezapomeňte nechat like, odběr, nějaký pěkný komentář a vidíme se pěkně. Čus! Zdar.